zavedla koně do čestného defile. Takže ještě jednou, první místo bere Kateřina Melcherová a Sára Staj Zabrušany, místo druhé Žeton a Markéta Maříková, sportovní Staj Svobodová. Místo třetí Farma Hrádek a Martina Jakimesková a Rafael. Místo čtvrté Nela Tvrzníková a Eságo Staj Želany. Pátá Anička Zemanová a Venus je Kalibernos a šestá Miroslava Martincová a Staj Ulucky.